Tak pro nás absolutně nejtěžší utkání, protože my jsme měli sérii porážek, neměli jsme zdraví hráče, teď se nám kluci uzdravili a zase nakopnout ten tým, aby pracoval a aby si šel za vítězstvím. Samozřejmě bylo to hodně těžký, pracovali jsme na tom celou reprezentační pauzu. Hodně těžký tady malý hřiště, dělali jsme pro to maximum, trénovali jsme taky na malém hřišti v Bolce. Dělali jsme pro to maximum a samozřejmě první třetina 0-0, tam si myslím, tam jsme měli jednu, dvě šance, tam Čenda netrefil prázdnou bránu, bohužel, ale potom jsme inkasovali ve druhé třetině smolný gol. Ten zápas se aktuálně pro nás nevyvíjel dobře, ale i přesto bych chtěl vyzdvihnout výkon hráčů, protože jsme to nezavalili, hodně nám pomohla přesilovka, kterou jsme si taky konečně pomohli a dali jsme gol na 1-1. Najednou jsem viděl, když ten zápas skončil, tak ta touha po tom vítězství konečně si zařval v kabině, byla obrovská a Matyáš to vzal na sebe, udělal to skvěle, předtím ještě měl kousy šanci a pro nás dneska ty dva body diamantový, zastavili jsme ty porážky a tady odsaď opravdu diamantový body a klukům patří dík a budeme pracovat dál. Mně přišlo, že tam z obou stran chyběl takový timing po té reprezentační přestávce. Já souhlasím víceméně s těmi prvníma dvouma třetinama. Byl se tam měl velkou šanci do prázdné brány. Bouzí to chytil krásně, se mi zdálo z mého úhlu. Do třetí třetiny jdeme s tím, že tak, jak se má hrát ta třetí třetina, my tam jdeme a máme 9 minut vyloučených a kvůli tomu jsme prohráli zápas. Nedisciplinnost.